Můžem, akce! Tak co teď tam pak jdete s těma kudama? Do Prahy. Ale to přece musíte na druhou stranu. No. Aha. Škoda, že nemáme auto. Tak jdem. Dávle si tu Hermelín jede mi do světa, dejte si řeka. Hermelín v této skleničce už má za sebou hodně dlouhý příběh. Někdo ho musel přivést, musel ho rozbalit, musel ho nakrájet, musel ho naplnit, musel ho narvat zpátky do těch skleniček, musel ho zalejt olejem, ale tady jeho příběh nekončí. My ho potřebujeme dostat k vám, aby jeho příběh pokračoval. Takže potřebujeme auto. Nastartuj příběh. Pojízdná prodejna by se nám určitě hodila. Mohli bychom jezdit po celé Praze. Vlastně kdekoliv bychom mohli zastavit a ty hermelíny nabízet, autopence. No a určitě by se to lidem líbilo. Já si myslím, že ta jízdná prodejna by byla možná dobrá pro naši reklamu, aby se nás někdo všimnul. Já bych chtěla zkusit jezdící prodejné prodávat. By to stálo 2 miliony, 10 milionů, nebo... Chevrolet, americký Chevrolet. Pěknej. S tím satelitním navigátorem, co? Ne, to by nešlo. Pojízdná prodejna je určitě výborný nápad a já zase místo do Prahy, protože tam jezdíme, tak bych to vzala podle vody, podle Vltavy, navštívit střediska, kde se pohybuje hodně lidí a určitě bychom něco prodali. Dící prodejna by nebyla špatná. Pojízdná prodejna, určitě dobrý prodejna. Aby se to třeba tady prodloužilo, aby tady pracovali ještě víc lidí, nejenom my. Simono, nastartuješ s náma příběh? Jasně. Pojďte s náma taky nastartovat dobroty s příběhem. Já jsem s akcí Cihla spojená už 10 let a je to velmi příjemný pocit pomáhat mentálně postiženým. Kdo jiný by měl pomáhat než my zdraví? Tak pojďte do toho taky. Děkujeme vám. Rajs. Hermelín jede mi do světa, dejte si řeka.